rozhlednu tady a moc bych tomu následujícímu laureátovi přál, aby jednou jeho jméno znělo s tou dlouhou samohláskou na konci, tak jako naši předchůdci vyslovali jméno třeba Milana Nového, kterého tady vidím v první řadě, protože to byl skutečný mistr střelec a myslím si, že takových hokejistů, kdybychom měli do budoucna aspoň pár, tak by to bylo vynikající. No, vidíš, jako kniha, viď? Jako kniha. Jako o tom kniha. Se ti může jenom zdá. No, tu zábavu tady obstaráš ty, Jakube. Pojďme na nejlepšího juniora. Ano. Už jsem naznačil, že to bude jméno s dlouhou samohláskou na konci a bylo by fajn, kdyby příští rok jsme to jméno slyšeli v té anglické verzi právě takhle. Nejlepším juniorem sezony v anketě Zlatá hokejka 2015 se stává David Pastrňák. David Pastrňák vyměnil po draftu druhou nejvyšší švédskou soutěž za boj o NHL a udělal dobře. Na farmě Bruins se nemusel dlouho rozkoukávat a dostal šanci i v Bostonu. Ještě předtím ale stihl světový šampionát do 20 let, kde si v 6 zápasech připsal 7 bodů. Jako 18-letý pak dokázal 10. ledna 2015 střelit hned 2 branky v jediném utkání proti Philadelphii a do konce sezóny přidal ještě dalších 8 gólů a k tomu 17 přihrávek. Místo startu na světovém šampionátu musel naskočit za farmu do playoff a bohužel se zranil, ale i tak zažil skvělou sezonu. David Pastrňák. Davide, hodně zdraví, ať se daří a ať jsi dobrý. Boty vyleštíme na počkání. Davide, gratulujeme. A gratulujeme, je to vaše na chviličku. Vy máte možnost promluvit. Tak dobrý večer všem přeji a chtěl bych v první řadě poděkovat mojí rodině, mámě a všem blízkým mým přátelům, protože bez jejich podpory bych asi určitě bych tady nestál, takže bych chtěl velké díky patří jim a v druhé řadě bych chtěl říct, že si moc cením, že tady můžu stát mezi takovými hráči, jako tady sedíš v té první řadě, jak zmínil už Jakub a nesmírně si to cením. Děkuji. Davide, jak byste viděl takový ideální scénář své budoucnosti? Můžeme vynechat detaily, řekněme jenom takové ty důležité mezníky. Screenplay jako, myslela scénář, screenplay. Takže úplně zkráceně, zůstat co nejdéle hokej, nejlépe hrát hokej, co nejdéle budu moct a hrát ho na nějaké té úrovni. Výborně. Já se ještě chci zeptat, jaký je vlastně přechod, já nevím, z českého týmu do NHL? Je tam něco, co tě překvapilo? Tak to bylo určitě spoustu věcí, že jo, ale určitě jsem něco toho zažil a měl jsem kolem sebe super starší hráče s nějakýma zkušenostmi, takže mi určitě pomohli a myslím si, že bez nich by to bylo něco těžší. Nejlepší junior sezóny, David Pastrňák. Děkuji. Tak, dámy a pánové.